Ježíš, jak to típni nebo zvedni. Já chci spát. Hovořím s panem Karlem Drápem. No a vy jste? Vykonavatel poslední vůle vašeho strýce Maxmiliána Drápa. Jedná se o menší nemovitost na Vysočině. Cestujete z jihovýchodu? Doprovázíte 2 muže? Hledáte něco cenného? Schizofrenní vrah Evžen Mužík je stále na útěku. Není tady ani signál. Já z něho nemám vůbec dobrý pocit. Co se stalo, proč si omráčil Petra a zamknul do sklepa? Já? Proč bych to asi dělal? A co je to vůbec tady za lidi? Promiňte, můžu se... Ten, kdo znal celou pravdu, zmizel v roce 1975. Když nevíš, koho zabít, zabij všechny. No počkejte, dlužíte nám vysvětlení. Teď se tady něco divného děje. My jsme se do toho namočili.